Ahoj lidi, jsme tady u dalšího videa. Teď si uděláme takový shrnutí toho, co jsme se všechno naučili. A já vám to i na názorným příkladu dvou bytostí, který jsem se tady vymyslela, protože já samozřejmě jsem se tady vybrala dvě osobnosti, úplně spontánně mi teda vyšly dvě hodně jako zvláštní osobnosti, ale já vás tady seznámím s Boženkou a Pepíčkem. Jenom abyste viděli, jak krásně maluju, kdybyste chtěli ode mě obrázek, tak samozřejmě můžete říct, já hrozně ráda maluju, ale jenom abyste viděli, co se vlastně děje, protože my jsme se tady naučili spočítat spoustu důležitých věcí a teď je potřeba vědět, že když se takováhle bytůstka narodí, tak si táhne vliv, že jo, od těch rodičů, prarodičů a tak dále. A teď si vemte, že všechny tyhle ty vlastnosti, strachy, ta výchova, ty předpoklady, všechno se to tak nějak jakože naloží a nakydá na to krásný sladký miminko, který se narodí. Narodí se tady s nějakým tím seznamem, batůškem, řekne tak a já v tomhle životě teď musím tohle dokázat, tohle musím zažít s mými rodiči, si jdu tady vyřešit nějaký úkol a teď samozřejmě ta dušička je připravená na to si to tady všechno jako odkroutit, zařídit, aby si splnila ten svůj karmický úkol, protože už určitě všichni víte, že my když se narodíme, tak jedna část té naší dušičky si pamatuje ty věci z těch minulých životů, proto někdy ta naše duše se bojí některých věcí v tomhle životě, který nejsou prostě skutečně reální. Takže pozor na to. A pak ta další, vlastně ta naše druhá polovina té osobnosti je to, co my tady dokážeme změnit, čím se dokážeme obohatit, co se dokážeme naučit, ale co po nás geneticky přenáší ty prarodiče. Tak jako ty naši prarodiče po svých prarodičích mají různý vady, ale i přednosti, zdravotní i psychický, tak to se na nás přenáší s rodičema, ne s rodičema, ty nás vlastně obklopují pouze vlastně tou výchovnou stránkou a tím, co nám prostě přidávají do života a pokud tam je nějaký problém, někdy je minimální, někdy jsou tam takový to citový vydírání, konfrontace silný a někdy už je tam potom takový to násilí, to už jsou potom takový ty extrémy, který teď ani jako nechci řešit, ale prostě jsou to věci, které si prostě člověk přijde odžít, protože si vybere, komu se narodí a kdy se narodí. Tak, takže proto ani nejsem úplně zastánce takového toho lámání přes koleno, kdy se řeší třeba umělé oplodnění a tak dále, ale samozřejmě jsou prostě věci, které člověk prostě přepálí a když to nejde po dobrým, tak se pak musí prostě využít té vědy a pomoci doktoru. Tak, takže jdeme na to. Já vám tady takhle ukážu, dostanu takhle pod ty desky. Takže teď jsem si tady prostě vymyslela jsem si tady datum, řekněme, že je to žena, já jsem ji přiřadila k té Božence, kterou jsem namalovala. A máme tady ženu 14.10.1983. Teď je to vlastně jedno, jestli si budete to psát na sebe, nebo si budete chtít zjistit něco o druhém člověku, ale jenom abyste věděli, co jsme se už všechno naučili, co už všechno zvládáte. Takže znamení váhy, to je jasný jak facka, takže víme, že tahle žena prostě je elementem vzduchu, bude mít trošku problém s tím, aby se naučila sama za sebe rozhodovat, protože ty váhy prostě mají takovou tu tendenci zachraňovat a dělat všechno ve prospěch celosvětového míru, ale zapomínají prostě na sebe a pak to většinou odnesou zdravotně a tak dále, takže pozor na to. A my teda teďkom potřebujeme zjistit, co tahle ta žena, co tahle ta Boženka je za životní číslo, protože Božence, řekněme, je nějakých 30 let a teď říká, jo, můj život asi není úplně takový, jaká bych si přála, proč se to děje, co se děje, kdo jsem. Takže si vezme to své datum narození a číslo po čísle ho sečte 1, 4, 1, 0, 1, 9, 8, 3. To 19 jsem škrtla právě z toho důvodu pro ty, který si pak zapisují ten tyrolský kruh. Takže když sečte celý datum narození, tak jí vyjde 27 a 2 plus 7 je 9. Takže u ní víme, že je to čistokrevná stará dušička, nejvíc s karmickým zatížením, který si prostě člověk tady na ten svět může vůbec vzít. A teď samozřejmě se narodila mamince, já jsem si k tomu jako vymyslela příběh, teď se prostě taková Boženka narodila rodičům,
který se rozvedli, tatínek se zamiloval do jiné paní, má svoji rodinu, je to slušný člověk, na boženku platí, prostě má snahu se stýkat s ní, ale prostě maminka řekla, ne, prostě se nás opustil a prostě máš peška. A teď se samozřejmě bojí navázat nějaký vztah. Ona by maminka boženky určitě chtěla nějaký vztah, ale samozřejmě má je plná záští a vzteku, že jí prostě ten tatínek té boženky opustil a že se teď žije svůj krásný život. I přesto všechno, že by s boženkou chtěl být v kontaktu, prostě přidat jí, připojit jí ke svojí rodině, tak prostě ne. A teď boženka je z toho zmatená a teď si vemte, že takováhle ženská prostě chce taky milovat, ale bojí se toho, co do ní vlastně vložila ta maminka, co do ní vložila ta babička s dědou, protože všichni v něčem vyrůstali, všichni měli nějaký strachy a starosti a teď prostě ta boženka tápe. Takže teďkom boženka se o sobě dozvěděla v nějakých 30 nebo 35 letech, řekněme, že prostě je životní číslo 9. Takže určitě nevyrůstala v rodině, kde se nějaký duchovní věci a numerologie řešila. Takže teď boženka říká, aha, takže já teď vlastně jsem v nějakých vozovkách prožitých 30 let byla zaškatulkovaná, snažili se mě přiřadit někam, kde jsem vůbec neměla být, protože ty devítky jsou opravdu hodně individuální osobnosti, tak jako sedmičky, to už jsme si povídali. A teď prostě ta boženka se z toho teď musí dostávat a musí si říct, jo, teď já vlastně jsem vlastně jiná, teď já jsem chytřejší, moudřejší, jo, měla jsem už dělat úplně jiný koníčky, jiný kroužky a teď prostě ještě dostala tu těžkou váhu, teď ještě tu devítku, která opravdu prostě většinou tu první třetinu nebo polovinu života má hrozně komplikovanou, náročnou a teď se s tím prostě ta boženka musí poprat. Takže teďkom božence jdeme napovědět dál. Teď jí vezmeme tedy to datum bez toho 1900, pro co jsem to škrtla, to jsme se učili v minulém videu, a jdeme všechny ty čísla z data narození rozepsat do toho tyrolského kruhu. Takže jedničky patří na sever, čtyřka patří na západ, jednička na sever, nula na střed, osmička na východ, trojka na východ. A teď zjistíme, že, nebo boženka zjistí, že nemá obsazenou jižní stranu. Což u ní může způsobit i ten problém, protože samozřejmě ona si i vybrala, komu se narodí a musí se s tím vypořádat. Tudíž prostě boženka úplně nebude takovej ten vášnivý jedinec, určitě intimní věci pro ní nebudou na první stránce, protože ona prostě v tomhle ohledu a v tom, co já tady vidím, bude prostě romantická, praktická, úžasná osoba. Bude to člověk, který bude umět přemýšlet, bude pracovitá, má ráda domov, bude i chytrá, protože ty devítky jsou prostě chytrý, jsou úžasní, jsou výjimečný, nebo jste výjimečný, ke komu já mluvím, k těm devítkám. Takže prostě boženka ví, co má v sobě za talent, jak je báječná, určitě třeba ráda i dělá nějaký kroužky, má talent na nějaký tanec, já nevím, vyšívání, anebo prostě je perfektní matematik, ale ta prostě maminka se jí bála někam pustit, něco udělat, takže prostě ne, ty musíš tohle udělat a tady s těma si budeš hrát a tohle by se nehodilo a tomhle by si nebyla výjimečná a to by bylo trapný a co by o tom řekli lidi. A teď ta chudá boženka takhle v tomhle vyrůstala a teď prostě tím, že ona je moudrá a chytrá, tak prostě cítí, že ten svět je úplně o něčem jiném. Tak samozřejmě sní o nějakém tom princi, který prostě přijde a bude vášnivý a nádherný a přesně ukáže jí ty věci, které jí samozřejmě ta maminka nebyla schopná dát, protože se samozřejmě bála, protože ona něco zažila. Teď ještě ty její vlastně rodiče, prarodiče taky úplně nebyli šťastní, protože měli prostě náročný život a přece jenom v těch letech dřív nešlo toho tolik udělat jako dřív. Takže prostě boženka potkala úžasného člověka. Tak, teď zase to střihneme a jdeme pokračovat. A my teda víme, že boženka je číslo 9. Má krásnou osobnost, která ale nemá tu spontánnost, nemá tam tu ten drive, nemá tam úplně takovou tu chuť do života a úplně není na ty intimní věci. Ale jinak je to prostě výjimečná, šikovná bytost. Teď ještě navíc zjistíme, protože teď samozřejmě záleží, kde se kdy na to bude koukat, ale teď máme rok 2020, takže vidíme, že boženka má narozeniny 14.10., respektive její poslední narozeniny byly 14.10.2019. A teď, když to celý datum vlastně sečteme těch posledních narozenin, tak nám vyjde, že boženka se nachází v roce 9. Takže boženka má za sebou teď ještě 3 úplně náročný, komplikovaný roky, kdy vlastně místo, aby se měnila, aby se učila, tak vlastně propadala víc a víc těm depresím a dokonce jsem se setkala s lidmi, samozřejmě ne, vůbec to neberu na lehkou váhu, ale třeba někdo, kdo třeba skončil tu karmickou sedmičku nebo byl v osmičce, tak má i třeba pocit, nebo v té devíce, to je jedno, že třeba byl prokletý, že na něj někdo prostě plivnul tu jedovatou slinu nebo to prostě to zlý oko, jak se říká. A já si říkám, ne, já se vůbec nedivím, protože každý ty situace zvládáme úplně jinak. Takže když potom procházíme touhle
transformací a my místo, aby jsme si v té osmičce nebo sedmičce začali plnit ty přání a začali zkoumat, tyjo, na co jsme schopní, co dokážeme prostě vyrobit, vyřešit, kam dokážeme odjet, jak dokážeme se potápět a skákat s padákem a podobně. Tak a pokud to prostě nejde, protože ty rodiče řeknou, no to zlé prostě nedělej, prosím tě, uklidni se, prostě měla, jo, máš málo práce, nudíš se ideálně, že jo. Takže prostě jak ten člověk neposlechne tu svoji intuici nebo neví, že nějaký takovýhle karmický cyklus je, tak pak najednou prostě skočí do té devítky a ta devítka ho prostě může srazit zdravotně. Už těch ženských, že jo, prostě komplikace s našima ženskýma orgánama, můžou tam být různý prostě nehody, ztráta zaměstnání. Prostě jakmile člověk po dobrým se nezbaví nebo nezmění to, co měl, tak ta devítka, to už všichni víte, prostě uklízí, je spravedlivá, je to rok božích mlýnů a takže prostě teď Boženka se diví, proč ji opouští přátelé, proč dostane výpověď a prostě jsou tam takovýhle komplikovaný náročné změny. My ale Boženku můžeme uklidnit, protože víme, že vlastně teď v říjnu ona vstoupí do té jedničky, takže ona velice rychle zalepí ty bolístka, nastoupí do nový práce, potká se s novýma lidma, ale pořád se bude cítit jakože ukřivděná, nebo ne, ani neukřivděná, to Boženka by ani nebyla, respektive tato osobnost, ale bude si říkat, jo, proč se to děje, proč já to takhle mám. A samozřejmě takovýmu člověku, pokud se čím později se o sobě dozví, vlastně kdo je, tím komplikovanější ten život vlastně do budoucna má. A ještě s ohledem té rodiny. Teď samozřejmě nemluvím, že samozřejmě kdo jste narozený v tomhle datu, tak určitě máte třeba ty rodinné záležitosti úplně jiný. Ale já jsem se teď vybrala takovej ten scénář, jenom aby někdo prostě pochopil, o čem to je. Tak, teď jsem ještě teda Božence, protože to je další věc, kterou jsme se naučili počítat. Známe životní číslo, tarotský kruh, víme karmický roky, v kterých se nacházíme, že jsou od narozenin do narozenin. A my jsme se naučili ještě i spočítat vlastně ty měsíce, osobní čísla měsíců. Takže vlastně teď máme květen, nebo kdo to bude koukat, prostě tak pětka je květen. A teď víme, že Boženka je v karmickém roce 9. Takže 9 plus 5 je 14 a 1 plus 5, 14 na plus 4 je 5, já zase na to koukám z druhé strany. Takže prostě teď, když vlastně přečtete ten karmický rok tomu měsíci, tak nám vyjde číslo, který nás ten měsíc obklopuje. Až vlastně do těch narozenin, protože tady, jak bych se na to přeto, tak vlastně vidíme, že v tom 10. měsíci je tam 1/2. Je to z toho důvodu, protože do 13. 10. je vlastně Boženka v karmickém roce 9, takže 9 plus 10 je 19, 1 plus 9 je 10, 1 plus 0 je 1, je to 1, nebo jestli budete přečítat 9 plus 1 bez té nuly, nechám to na vás. A víme, že 14.10.2020 začíná karmický rok 1, takže pak už budeme přičítat 1 plus 1 nebo 1 plus 10, jo, a prostě vychází nám dvojka, takže ona do 13. má vliv jedničky, od 14. vliv dvojky. Je to úplně jedno, prostě víme, že už prostě říjen má jako můžu si odechnout, protože vidíme, že ještě i červenec pod vlivem sedmičky pro ní, pro tu váhu bude komplikovaný a v září budeme tušit, že nebo jim můžeme říct, nebo člověk ví, že prostě jakmile má v tom měsíci číslo 9 a ještě navíc vlastně devítka je i jakože září, tak víme, že se ten měsíc opravdu v něčem důležitém prostě uzamře. A zase opět opakuju, devítka má ale i ty pozitivní vlivy a je to vlastně, co se týče všech těch zdravotních zákroků a různých testů a ukončení nějakých záležitostí, soudu a tak dále, tak ta devítka prostě šmitec, je to prostě hotovo vyřízeno. Takže není potřeba se té devítky bát, pokud víte, že si jedete hezky podle plánu. A samozřejmě, pokud jste někde něco přehlídli, tak nebojte, on ten nahoře vám to hezky připomene, jak to máte udělat. Takže v tomhle ohledu jsme se teda pošoupli a naučili jsme si vlastně ještě počítat ty jednotlivý měsíce. Tak, takže to je důležitý den, důležitá věc, že si krásně můžeme rozebrat tu osobnost, víme, kdo je, co je, v čem se nachází a jaký bude prostě ten jeho, to jeho nejbližší období. Pak samozřejmě ještě můžeme počítat ty osobní dny, ale to potom už si třeba necháme zase u jiného případu. Tak, takže teďkon vlastně tohle to máme. Já jsem si pak tady připravila vlastně dalšího člověka. Teď jsem se tady připravila toho našeho Pepíka, který se zase naopak narodil do rodiny, kde ta rodina teda byla úplná, ale kde se hodně hrálo na to, hele, buď úspěšný, pojď ho studovat, to bylo by dobrý, když my všichni máme ten titul, tak by bylo dobrý a babička a tohle, tak aby ty generace byly naplněný, tak pojď Pepíku, seš chytrej kluk, Pepík je chytrej kluk, on si tohle vybral, takže prostě taky půjde studovat.
Tak a teď se teda narodil krásný kozorog 12. ledna 1971. My teď víme, že když sečteme celýho datum narození, tak nám vyjde 22, což jsou výjimeční osobnosti a hlavně u těch 22, že někdo jste mi už taky napsal, jako a kde jsou ty zbylý čísla, 11, 22, 33 a tak dále. To dojde, já tady nenatáčím celovečerní filmy, ale jenom prostě ukázkový pohodový videa, jak o sobě něco můžete zjistit nebo o druhých a budu se k tomu samozřejmě vracet, protože těch podnětů od vás mám hrozně moc, takže na tom budu pracovat. Takže tady máme Pepíka, Pepík Kozorok se narodil s číslem 22/4. Čtyřka je krásný číslo, úkolem tohohle člověka je naučit se v životě udělat pořádek, dát prostor vlastně všem těm aktivitám a vyloženě je to jeden z jeho, řekla bych, posledních vlastně jakoby životů, něco, co se má tady naučit, co má dostat, protože ta dvojka, nebo ta 22 je takový to završení, to je ta dokonalost, to už je ta dualita v tom správném prostě pohledu. Takže prostě Pepík se opravdu narodil jako úžasný, šikovný člověk i na kozoroha, velice vyrovnaný s tím, že samozřejmě dětství mohl mít bláznivý, ale jak chodí ten karmický cyklus, tak už třeba před tou dvacítkou svojí už prostě věděl, co bude dělat, jak chce žít a prostě jak se ten život prostě vypořádá. Takže se tady narodila krásná bytost. Samozřejmě teď u Pepíka zase vyškrtneme to 1900 a jdeme doplnit jeho čísla. Jedničku, dvojku, jedničku, sedmičku, jedničku. A to už zase, co znáte z minulého videa, tady se nám narodila a máme tady před sebou osobnost milence. Je to člověk vášnivý, je to člověk chytrý, protože tyhle ty osobnosti, já říkám, nejsou zlí. Oni naopak jsou to perfektní prostě učitelé, třeba i doktoři, jsou to prostě výjimečné bytosti, chytrý, pracovitý, umějí vydělat peníze, ale prostě nejsou úplně daný pro ten praktický život. Prostě nefungují tak jako prostě Karel a Hugo, ale prostě Pepík se naučil, jako, nebo vyučil se, nebo vystudoval školu a je z něj prostě nějaký skvělý profesor. Ale není praktický pro žádné věci, neumí doma nic opravit, on to umí zařídit, obvolat, vydělat, ale není tam nic. Ale každopádně to člověk, který má úžasnou představivost, prostě ten jeho intelekt a fantazie dechberoucí a jeho sexuální apetit, intimita, chuť do života, cestování je prostě pro něj, bych řekla, hned na druhém místě zatím já, což jako na jednu stranu je v pořádku, ale třeba pro tu Boženku to úplně paráda není. Každopádně, podíváme se. Pepík měl teď narozeniny 12. ledna, když se čteme poslední narozeniny, tak nám vychází, že je v osmičce. Takže Pepík podobně jako Boženka prostě prochází tou transformací, akorát, že Pepík prostě si z toho vezme vždycky to dobrý, že prostě řekne, aha, tak tohle bych neměl dělat, změním školu, změním práci, tyhle přátelé už mi nic nepřináší, úplně tam mě nepřináší do té, nevynáší do té výše, já teda si půjdu po svým a vím, že ke mně přijdou jiný přátelé. A tím pádem on bude připravený na tu devítku, kdy prostě řekne ano, tak ať tam přijde, co chce. Za prvý třeba Pepík může být i technický typ, takže nebude řešit žádný horoskopy, žádný věžby, ale přesně si přečte numerologii a bude vědět, aha, teď mám tady ten konec cyklu a já to prostě všechno zvládnu, vypořádám se vším důležitým. A taky ví, že ta jeho energie od toho roku 7 až do té devítky jde dolů. Takže on ví, že se nemá namáhat, že má odpočívat, že prostě nastává v jeho životě úklid. Je to prostě moudrý člověk. Navíc jako Kozorov dostal do vínku opravdu to přemýšlení, dostal tam takovou tu zdravou chladnokrevnost, ale s jeho životním číslem a s tou jeho signaturou prostě si ten život umí prostě na plný pecky užívat a hlavně je, řekněme, z rodiny, kde se měli rádi, ale nebylo to tam prostě takový praktický, byli prostě na jiný výši, než fungovala Boženka, nebo já jsem to ukázala špatně, oni byli někde tady a Boženka úplně někde na druhé straně, teď abych úplně to neřekla špatně. Tak a teďkon když se podíváme na Pepíkovo jednotlivý měsíce, tak ten má vlastně ty měsíce trošičku úplně jiný, ten to má tady vlastně komplikovaný náročný období od srpna vlastně do září, srpen, září, říjen. Tam bude moct uzavřít nějakou životní kapitolu a pak mu tady pozitivně začíná vlastně i ten vlastně začátek toho dalšího roku 2021. Tak a teď si vemte, že tyhle ty dvě dušičky se potkají. Potkají se třeba v průběhu, kdy jim bylo nějakých 25 let, já jsem tam teda dala ten věkový rozdíl, takže tyhle dvě dušičky
Pepík s Boženkou, Kozoroch a Boženka Váha se prostě potkají a teď prostě v tom věku těch 25 let si řeknou, wow, to je úplně úžasný. Pepík řekne, já mám úžasnou ženskou, která se mi postará o domácnost, postará se mi o děti, nemá žádný potřeby někde se sama angažovat, protože je prostě praktická, když potřebuji něco zařídit, vyběhat, prostě řeknu, by to bylo vyžehlit ty košile, napsat ten seznam, Pepíku, nezapomeň, nesmíš si vzít, nesmíš zapomenout tohle, tohle, odjíždíš, jo, zabalí mu ty věci a mají nádherný harmonický vztah, mají krásný děti. A zase ta Boženka, ta Váha řekne, ty jo, já mám úžasného chlapa, on je prostě chytrej, ví, jak se to všechno dělá, umí prostě i vydělat ty penízky, je chytrej, je zábavný. Zažívám s ním intimní chvilky, prostě krásný, jo, prostě taky si myslela, že to pro ní není důležitý a přesto všechno to prostě spolu zvládají. Jenomže přesto všechno ta Váha najednou prostě prozře, říká, no jo, ale ten můj Pepík, ten můj Kozoroh pořád prostě někam cestuje a pořád něco a proč to nemůžu dělat já? Ona to může, ale ona má jak od té maminky, tak vlastně ty vlivy všech těch věcí má prostě v té hlavince tak zacyklený, tak prostě uzamřený, že prostě si myslí, aha, moje povinnost je jenom to, abych já tady byla ta vzorná žena a pomáhala mu, ale přitom já jsem taky chytrá, jdou mi jazyky, umím perfektně mluvit třema jazykama, ničeho se prostě nebojím. A taky bych ráda cestovala, protože devítky neuvěřitelně rádi cestují, ale ona tam má prostě ty děti, má tam ty povinnosti a nemůžou prostě z nějakého důvodu oba dva někde bejt, protože prostě Pepík dělá kariéru, učí, cestuje, semináře, konference a Boženka je prostě doma s těma dětma, byť je to chytrá, neuvěřitelně prostě hodná bytost. A teď samozřejmě se může stát, že Boženka někde v obchodě potká nějakýho Karla a Pepík zase potká někde nějakou kačku a teď najednou si řekne, ty bláho, s kým já to vlastně žiju, jo, uběhne 10-15 let jejich nádherného harmonického vztahu a teď najednou prostě nastane krize. No a teď samozřejmě ještě navíc oni oba dva jsou na konci toho karmického cyklu, jo, vidíme, že teda Boženka je v té devíce a Pepík je vlastně na rozhraní, je v tom roce 8, ale blíží se mu příští rok v lednu ta devítka. A teď prostě tyhle ty lidi najednou spolu začnou prostě žít takovým tím způsobem, že Pepa se bude vracet domů, budou se spolu hádat, Boženka bude nervózní, už to nebude taková ta harmonie, tak samozřejmě začnou být nervózní i děti zlobit, protože to tak je, děti jsou emoční houbičky, nasajou úplně všechno, co prostě z nás cítí. A teď prostě dochází ke krizi. Tím, že tyhle ty dva jsou absolutně nesourodý dvojce, ale měli se potkat, protože ten nahoře ví, proč to dělá, tak tady to na 90% dopadne tak, že tyhle ty dvě úžasný, chytrý, výjimečný bytosti půjdou od sebe. Akorát, že Boženka z toho odejde asi trošku jak spráskanej pes a Pepa prostě bude jako řekne, no ty vado, tak prostě měl jsem vztah, ale teď jdu za tou svojí kačkou, protože prostě kačka má trošičku jiný názory na ten život a je jako já, je prostě flexibilní a tohle a teď ta Boženka zase úplně jiná. Takže tenhle ty dva lidi se rozejdou a teď nějaký to na nich zanechá následky. Víme, že Pepík taky dostane do frňáku, protože někde určitě je psáno, že ta kačka mu to pak vrátí, protože ta karma pracuje, protože samozřejmě pokud se tyhle ty dvě osobnosti potom nedohodnou v klidu na péči o děti, nevyříkají si to, nezůstanou v tom životě jako přátelé, tak si potom tu karmu, ten jejich úkol potom ještě odnesou, já budu slušná, odnesou prostě ještě jinak. Ale samozřejmě vezmeme je tak, že to jsou modrý bytosti a prostě během 2 let, než se všechno prostě rozvede a vyřeší majetkový vyrovnání a tak dále, děti budou ve střídavý péči, prostě budou spolu perfektně vycházet kdykoliv, jakkoliv, tak tyhle ty dva lidi si opravdu upřímně, čistě splnili svůj karmický úkol, zažili svůj vztah, splodili dvě úžasné děti, a říkám dvě, ale to je jedno, splodili dvě úžasné děti a teď každý má svůj život. A to je v tom dobrým případě. Pokud by tam právě byly ty hádky a ta žárlivost a já ti ty děti nedám a já tě vyhodím a půjdeš pod most a budou se tam prostě takhle hádat, tak samozřejmě dokavať oni nepřijdou na to, co je jejich podstata, že prostě si můžou dělat, co chtějí, že se teda všechno vyřešit v klidu, tak budou mít potom problémy i v těch dalších vztazích. A to se nabaluje, nabaluje, nabaluje. Takže jsem vám jenom prostě chtěla říct, že my, když se narodíme,
podívejme se tady na Božinku, tak vlastně první lidi, s kterými my se setkáváme, jsou ty naše rodiče. S těma my si jdeme vyřídit tu konfrontaci. Takže je potřeba se navzájem milovat, mít se rádi, pomáhat si, ale ne se citově vydírat. A samozřejmě nelpět na tom, že když nám maminka s tatínkem něco říkají, tak my ano, můžeme vzít ano, vy jste to takhle zažili, asi máte pravdu, ale já to přeci jenom vyzkouším, udělám si to prostě jinak a po svým. Takže pokud i vy chcete, aby ty vaše děti žili ten krásný život, měli ty harmonické vztahy, i když třeba u vás to zrovna taky třeba neskřípalo, ale prostě chcete, aby byli šťastní, aby se ničeho nebáli, tak jim prostě řekněte, jo, jdi do toho, vyzkoušej to, my jsme tady vždycky pro tebe, udělej to jinak, protože i samozřejmě ty rodiče měli svoje rodiče a jejich rodiče zase měli další rodiče a teď každý se snažil ty děti vychovat tak, jak to nejlíp uměl. A nebo tak, jak se to prostě mělo dělat, protože samozřejmě, když vezmeme generace dál, tak tady bylo nějaký 1900, jo, nebo ne, ještě dřív a teď každých těch 20, 30, 40 let prostě se ta doba měnila. Takže prostě ty předpoklady pro tu výchovu, pro to dohodnutý svazky, finance, nebo ty nemůžeš studovat, protože na to nemám peníze, ty půjdeš hezky někam fárat, půjdeš prostě někam pracovat. Jo, a jsou to takový ty předpoklady, je teda fakt, že už jsem se setkala i teda v téhle době, což mě docela nemile překvapilo, že i někdo řekl, já doufám, že ty děti moje budou blbý, abych jim nemusela platit školu, tak já jenom jako říkám, no, tak dobrý, protože samozřejmě každý to dítě je jiný a někdo bude prostě studovat, protože je mu dáno, že z něj bude jeden perfektní doktor nebo právník nebo prostě nějaký projektant a prostě některý dítě sice je donucený, opravdu donucený jo, tu školu nějakou vystudovat, ale on pak prostě nejenom v těch 25, co třeba i ve 40, no říká, ne, já si pořídím to zahradnictví, já prostě bych chtěl teďkom tady pěstovat bonsaje, nebo já budu mít svůj statek, a nebo já nevím, já budu něco vyřezávat ze dřeva, jo, takže stejně si ty, to jsou prostě ty nevyhnutelné prostě věci, které se stanou, takže stejně si každý dojde ke svýmu. Takže i když se to dítě budete snažit sebe víc přesvědčovat na tohle studovat, tak stejně to dítě jako jo, na jednu stranu bude rádo, ale pak budete nešťastný, že to dítě není úspěšný v práci, že dostalo výpověď, že bude nemocný. Takže vždycky, pokud to dítě není už, protože u některých dětiček, u některých lidí, u některých boženek a pepíků je prostě jasný, že chtějí být, že vědí, ano, já jsem, jak já budu jak maminka, nebo já budu jak táta, nebo tyjo děda, já budu jak závodník, prostě můj děda. Jo, takže prostě už má některé věci daný a prostě jde si za tím, tak mu všichni fandíme. Ale pak je rodina, kde každý dělal něco jiného, každý vystudoval něco jiného a ty děti se prostě ztrácejí. A teď samozřejmě ty rodiče chtějí do nich vkládat jako to, co oni sami nezvládli. A teď prostě strašně chtějí oni, teď to řeknu s nějakým nižším vzděláním, teď nikoho neurážím, chraň Bůh, a teď prostě chtějí prostě a teď ten Pepa náš prostě bude inženýr nebo Boženka bude paní profesorka. Ale samozřejmě se jim snažíte vnutit něco, co vy jste sami nedokázali, co vy byste si teď měli zažít, přihlásit se do školy a dostudovat to, protože vy jste si to přáli. Takže jo, vždycky je potřeba začít sám u sebe, když něco chceme po někom druhým, ať už je to ve vztahu po dětech, tak říct, ale to chybí mně, to jsem přece chtěla já. A nikdy není pozdě, když se okolo sebe podívejte, kolik máte okolo sebe lidí, kterým je 60, 70, 80 a studujou, prostě dělají věci, které prostě nemohli, nebo ne, to nebyl čas v těch 30, 40 letech. Takže nechte vždycky ty děti projevit, oni si sami řeknou, protože stejně v 15, 16, málo který děťátko prostě ví, co bude dělat, čím se bude živit, pokud samozřejmě už od malička neříká, já budu jak děda nebo babička nebo tatínek a ta cesta je tam prostě daná. Takže zkuste se nad tím zamyslet, naučte se prostě zjistit sami o sobě, kdo jste, co jste, už všechno tohle umíte spočítat. Víte, že když mi zase napíšete něco, tak já vám to vysvětlím, aby jsme si to dali u konkrétních osobností. A takže na sobě pracujte, ptejte se a já zase budu připravovat další videa, ať vás to baví, ať se co nejjednodušším způsobem naučíte prostě o tom životě a vůbec o těch osobnostech zjistit co nejvíc. Mějte se krásně.